Dámy a pánové, já vás zdravím. Jdu zase dneska trošku se zpožděním. Jdeme se podívat na to, co nás čeká tento týden od pondělí 26. února do neděle 3.3.2024. Já jsem byla o víkendu, šla jsem vlastně v pátek, už brzo ráno odjížděla, včera v noci jsem se vrátila, ráno jsem vstala s tím, že jsem se jako snažila pořád jako čistit obličeje, si říkám, proč mám pořád nějaký rozmazaný oči, jsem měla takový kruhy pod očima, takže takový ten proces jakože emoce nádherný, ale i ta cesta prostě přes 300 kiláků ještě v noci za jízdy a po celém dnu, tak to bylo zajímavý. Každopádně třídenní maraton v Olomouci byl úžasný, sjeli se tam lidi nejenom z blízkého okolí, ale Brno a České Budějovice a tak dále, takže to bylo nádherný. Účast byla naprosto luxusní a mě teď vlastně ještě čekají v dubnu dvě mega party na Kokoříně a potom v jižních Čechách. Jsou obsazeny, prosím. A potom jenom takový dvě menší události ještě v květnu a v červnu, ale to už je takový jakože soukrom přátelský mezi klienty. Takže krásný víkend. Takže proto i dneska se zpožděním dávám výklad na celý týden, ale přesto všechno o nic nepřijdeme. Co se týká čísel, já se tady jednou českým zatím kartičky, tak vlastně pondělí 26. února nám začíná dvojkou. Dnešní den 26.2.2024, když ho sečteme číslo po čísle na jedno číslo, vychází nám devítka. Takže pro nás, pro všechny je to den s číslem 9, naše všeobecná vibrace pro celou populaci. A ten, kdo dneska slaví narozeniny, tak do osobního roku 9 vstupuje. Už jsme se říkali a hodně z vás ví, že rok 9 je rokem úklidu, očisty, rokem odpočinku, kdy je opravdu nutný jako nic nezačínat. V roce 9 se daří všem porodům, testům, zkouškám, operacím. Daří se tam stejně jako třeba v roce 2 seberealizaci, učení, přípravám, analýzám. To všechno je rok 9, v tom je prostě naprosto luxusní. A hodně na vás, na všechny, kteří umíte žít, kteří jste stejně závislí na životě jako já, tak vlastně v tom roce budete pocítit takový to jako mouchy, sněste si mě. Ono to nějak všechno dopadne. Jo, takže v tom je ten rok 9 úžasný. Ale jsou tam věci, které jsou nám osudem daný, protože rok 9 nebo i číslo 9 je rokem božích mlýnů nebo číslem božích mlýnů, takže v něm každý dostane, co si zaslouží. Kdo už dokážete spárovat čísla třeba s tarotovou kartou, tak vychází číslo 9, poustevník tedy, že poustevník, kde je sice ta karta jako smutek, deprese, úzkosti, nemoci, ale je tam i ten návrat k sobě, takový ten pocit, mám čas pro sebe, můžu si dělat, co chci, můžu se připravit na něco, vím, že všechno zvládnu, že všechno dobře dopadne, že se něco uzamře, protože tady devítka uzavírá, je to uzamření cyklu. Takže pro vás, pro všechny, co máte dnes 26. února narozeninky, tak vám tento osobní rok začíná. Ten rok 9 je ještě ošemetný v tom, že třeba když víte o někom, kdo je v roce 9, tak bych na něj s ničím netlačila, protože ten člověk vám něco slíbí, ale prostě vesmír má pro něj připravenou třeba i nějakou událost, která bude nepříjemná ohledně třeba úmrtí někoho nebo nějakého neplánovaného dědictví, prostě něco, co bude muset prostě řešit, jo. Ale může tam být i třeba výhra v loterii, může tam být prostě něco, s čím ten člověk jako wow, protože rok 9 něco uzavírá, ale teď jde o to, jaká lekce ta výhra je, protože někdo řekne, tyjo, prachy, výhra, úžasný. Tak, ale pak je spousta lidí, kteří vyhrajou, neumí s těma penězma zacházet, anebo mají okolo sebe lidi v tom naivním, možná nevědomém světle, kteří je o ty peníze můžou připravit a nebo se od nich distancují. V tu chvíli ten člověk zůstane prostě sám, takže i to je cenná lekce. Takže i na tyhle ty věci je potřeba se připravit. Někdo to vezme jako wow, to by bylo hezký, protože by třeba viděl, jo, a teď bych viděl, jak se mi pročistí lidi v mém okolí. Ale spousta lidí neumí být samo a jsou závislí na těch jako radách a energiích a takovým tom prostě. No, takový ty společenství, jakože vypadají, jakože přátelství a teď se jim najednou něco podaří a vyhrajou a teď najednou jako co, jo, tak možná si vzpomenete na pár filmů, kde se nějaké takovéhle věci staly a jak to potom dopadlo.
Takže i to je prostě ta lekce těch božích mínů v roce 9. No a po zbytek osazenstva od úterka až do neděle, úterý číslo 1, start, připravenost, dokonalost, rok a den ochutnávání, dvojka, středa, den nebo rok odpočinku, seberealizace, milování, rozmazlování, trojka, čtvrtek, to je prostě naprosto tutovka, famózní číslo, symbol trojky je prostě nabitý životem, nabitý ochranou, naplněný energií, komunikací, takže v ten den nebo i v ten rok můžete něco dořešit, co se týče třeba mezilidských vztahů, jo, takže nádhera. Pak máme 1. března, tam tedy pozor na to, protože spousta lidí, a jak ty čísla, já říkám prostě jenom sečtěte číslo dne, datum celý, jo, takže tak, jako jsme sečetli 2 plus 9 je 11, plus únor je 13, plus rok 2024, tak to je osmička, že 13 plus 8 je 21, do posledné 3, proto ve čtvrtek vychází trojka a těm tedy, co ten den mají narozeniny, je to datum jejich posledních narozenin tedy, nebo datum narozenin, tak proto karmický osobní rok 3. Někdo říká jenom osobní rok, někdo karmický rok, je to jedno to samý. 1.3.2024, jednoduchý, 1 plus 3, že jo, 1. března, 1 plus 3 je 4, plus rok 2024, což je osmička, že jo, matika první třídy, 4 plus 8 je 12, 1 plus V3, proto i v pátek všichni oslavenci vstupují do trojkového osobního karmického roku a i na nás na všechny ta trojka bude působit, super. Sobota bude čas relaxu, rovnováhy, protože sobota 2. března 2024, už jenom to datum, 2. 3. dvojka, trojka 2024, veselý datum. Vy všichni, co už jste po těch kurzech, seminářích, tak už se usmíváte, protože opravdu i třeba jako to dnešní datum, pak tam máme trošku zádrhely, ale třeba 28.2.2024, cajk, dobrý, a pak vlastně 1., 2., 3. jsou krásný data, jsou veselý ty data, a neděle to bude úplně 3.3.2024, energie čísla 5 na neděli. Jo, takže pátek máme pod vlivem trojky, sobota pod vlivem čtyřky, neděle pod vlivem pětky, cesta, volnost, dobrodružství. Jo, takže dneska to ten pondělní den něco dořešit, což i se tedy odráželo v mých aktivitách, což jsem doposlala důležitý podklady, videa k těm kurzům, který jsem slíbila, ať už kivadlo, čísla, taroty, takže všechno jsem pořešila, dořešila maily za celý víkend, protože prostě jsem nemohla všem odpovídat a reagovat. Ještě jenom malý dodatek, prosím, ke kartičkám. Měly by mi do pátku dorazit opravdu karty i s těma knížečkama k tomu, ale zatím se ještě nedoladila grafika ke knížečce, proto jsem dala datum, že by měly být k dispozici od 5. března, protože to nejprve zkontroluji, jak to přijde. Zatím se nikdo neozval kvůli knížečkám, jenom kvůli kartám, takže já stále řeším něco s firmou, s tiskárnou. Takže poprosím o trpělivost, objednávky od vás už sbírám. Pokud byste měli o kartičky zájem, tak mi napište, na kterou poštu nebo zásilkovnu to poslat, vaše celé jméno a telefon, pokud píšete mailem, protože že, když budu i přes zásilkovnu posílat, tak tam potřebuju vaš telefon, aby vám mohla přijít SMSka a podobně. Takže to, ale to snad logicky každý normální člověk ví, že musí napsat všechny údaje, když něco chce poslat. Takže já se potom všem ozvu, jakmile všechno dorazí, budu to mít zabalený, tak teprve vám všem dám pokyny k platbě, protože až to bude opravdu zabalený, až to tady bude, a pak teprve budu všechno odesílat, až i já budu vědět, že je všechno v pořádku. Tak, takže to je jenom informace, takže prosím o trpělivost, takže pokud píšete objednávky, prosím napsat celé jméno, celou adresu a případně telefon, pokud píšete mailem a ještě vás nemám uložený třeba na WhatsAppu, jo? Tak, to bylo jen takhle organizační. Tak, a teď se jdeme podívat tady na to, co čeká jednotlivá znamení tento týden. Sama se těším, že my se synem o víkendu vyrážíme opravdu po... Tyjo... po 16 letech spolu sami na malý dobrodružství, tak se na to těším. Takže i v sobotu, tak jsem ráda, že nám vychází i takhle numerologicky. Pak se ještě musím propočítat osobní čísla, ale prostě věřím, že to tak mělo být. Prostě jsme se na konci roku 23 rozhodli a koupili jsme si takový povánoční dárek. Tak, takže zlatíčka moje, jdeme na kozorohy.
fažetek jsem měla na každém semináři, i kozoroha, víka, panu, tak to bylo hezký. Tak, takže pro nás, pro všechny, wow, tento týden, rytíř mečů, odvaha, odvaha něco obhájit, rytíř mečů je inteligence, komunikace, nestydět se za to, co máte za potřeby, nestydět se za to, jak se vyjadřujete, nestydět se za to, jakým způsobem, nebo co si přejete, jo, protože někdy se někdo bojí říct, jako hele, ale já bych si přála tuhle školu, tenhle koníček, líbí se mi tyhle barvy, ráda bych chodila takhle, nebo já bych si chtěl koupit tohle. Takže ten rytíř mečů je vyloženě odvaha přiznat, co máte za potřeby, přiznat, co si přejete, co chcete dělat, jak se chcete prostě tvářit, cokoliv, cokoliv, co byste si přáli obhájit. Může se to týkat i třeba někoho, co se týče vašich prací, podnikání, tvoření, kreativity, protože máte pocit, že váš systém práce, váš třeba program je lepší než to, jak se to doposud dělá. Takže se prosím nebojte i obhájit nová pravidla tam, kde pracujete, nebo třeba co se nějak řeší, nebo jsou různé, že jo, prostě úřady, nebo budete mít různá setkání ke konci měsíci, tak se nebojte nastavit nový program, nový systém, nový režim, jo? Tak to všechno je vlastně, pardon, dohoda, nebo obhájení, ono je tam vybojovat si své místečko na zemi, ale já jsem s některými slovy na štíru, protože prostě některé slova vesmír jako ne, takže jako bojování vytváří další tlak, ale někdy je potřeba přitlačit a použít, jak já říkám, takové to emoční násilí, takže prosím, toto je tedy pro nás, pro všechny poselství, že pokud prostě věřím v něco, co tak má být a už je čas to prosadit, tak to tento týden prosadíme, poselství pro všechny. Tak, kozorohu. Tak, tady se nám ukázala trojka mečů, takže kozorohu, co to může být? Může to být nějaká cenná lekce vlastně v tento týden, tím, že jste vlastně v lednu doskákali do těch svých osobních let, tak možná pro začátek vašich nových osobních karmických let tam přichází něco, s čím se musíte vypořádat. Trojka mečů nemusí být za každých okolností něco tragického. Trojka mečů ukazuje prostě událost, kterou vy neovlivníte. Není to vaše vina, není to nic, je to jenom něco, co budete vidět, co budete sdílet, co zažijete. Bude to další taková trošičku ranka do toho srdíčka, kdy, jak to mám říct, prostě člověk potřebuje tu zkušenost. Jo, kdybych tady ještě k tomu vytáhla třeba veleknižku, tak bychom viděli, že tuhle lekci prostě člověk potřebuje, protože by bez toho nebyl obezřetný. Já vždycky říkám, když se něco ošklivého stane, tak je to vždycky pro naše dobro. Jo, protože špatné věci se nedějí jen tak. Špatné věci nebo nepříjemné věci se dějí jenom proto, aby nás někam posunuli, naučili. Je to náš prostě úkol, nechci říkat karma, ale je to něco prostě, co máme zažít, aby nás to ušetřilo třeba za rok, za měsíc, za 10 let, aby nás to ušetřilo dalšího jakože wow, šoku, protože prostě teď je potřeba něco zažít. Může se vám ale taky stát, trojka mečů nemusí za každých okolností, prosím, znamenat tragédii, protože vím, jak občas někdo prezentuje karty, tak jako Ježíši Kriste, co se to stane, prosím, ne. Trojka mečů může ukazovat, že se vám třeba rozbije něco, co máte po babičce, nebo vám někdo něco vyrobil a vám to prostě někdo ukradne, nebo spadne, ztratíte klíče. Může to být prostě něco, co, protože každý neseme nějaké události jinak, jo, někdo řekne, co vyvádíš, a někdo se prostě zhroutí na týden, protože prostě se mu něco rozbilo, co pro něj mělo neuvěřitelnou cenu. Tak prosím, kozorozi, toto je pro vás poselství, že tento týden tam bude událost, ať už takováhle, nebo takováhle, kterou máte zažít, abyste se něčím zocelili. Já budu optimistická, prostě berte to jako událost pro zocelení, tečka, jo, abyste třeba přestali hudrovat. My jsme si
Teď o víkendu říkali, že spousta lidí prostě pindá, protože je pořád červená, zase červená, já pospíchám, ale zapomínej poděkovat na každou zelenou, kterou můžou projet, jo? Což už já prostě absolutně, a když vidím naopak červenou, tak a děkuju, protože prostě jsem třeba se mohla aspoň kousnout kus sušenky, protože já občas, nebo já hodně ráda baštím v autě, takže si řeknu, a mám čas se třeba napít nebo něco zobnout, takže i za tu červenou poděkuju, protože prostě to tak má být. Tak tím bych prostě apelovala na kozor, abyste se prostě nedurdili kvůli něčemu, protože si máte třeba uvědomit ty detaily toho hezkého, než to špatné, co se okolo nás pořád děje. A bohužel, i když se snažíme to nesledovat, tak vždycky přijde nějaká dobrá duše a řekne, slyšela si to? No, no, bohu, teď už jo, no. Tak, vodnáři. Na co to je zase rozjezd? Vodnáři, poustevník, ale my se nebudeme hroutit, protože karta poustevníka je symbol odpočinku. Teď jsme se bavili vlastně na začátku videa o té devítce, o tom osobním roku, o devítce jako takové, která pondělí ovlivňuje. Karta poustevníka, setkala jsem se s jedním tarotem, kde teda ten poustevník tu lucerničku nebo to světlo nedrží, ale jinak na každé tarotové kartě je poustevník se světlem. A to světlo je naše vnitřní světlo, náš plamínek života, který máme neustále doplňovat, neustále podporovat, aby planul, aby žnul, aby ten náš vnitřní žár prostě neustále prostě zářil, aby jsme byli tím majákem pro ostatní, jo? Že nepotřebujeme nikoho kotvit a držet, ale no, aby jsme svítili, aby lidi věděli, jo, tady nesmíme nabourat, tady budeme opatrní, nebo jo, takhle se dá žít. Takže to světýlko je důležitý neustále žhavit a to je symbol pro vodnáře, abyste si pro sebe udělali tento týden čas, abyste si odpočali, abyste se distancovali teď od energie cizích lidí, jiných lidí, to je od cizích úplně, možná cizí by byly lepší než ty blízký. Takže pro vodnáře poselství. Odpočinek, relax, pokud se na vás něco jakože zdravotně něco sype, tak co byste ještě chtěli víc za znamení, že prostě máte vypnout, máte se prostě na den až týden zavřít doma a nebo na chalupě, nebo jít třeba prostě, no můžete na chalupu, proč byste nemohli na chalupu něco se tam zkontrolovat třeba a prostě tam relaxovat. Takže poustevník, odpočinek, relax, učení. Pokud vás tento týden vodnáři čekají právě nějaký ty zkoušky, testy, cajk, naprosto luxusní karta, všechno zvládnete, naučíte se, je důležitý, ale pořád prostě apelu, tak jako kozoroh má jakože zocelit se, tak vy máte odpočinout si, najít sami sebe. Budou tam impulzy zvenčí, kvůli kterým máte najít sami sebe. Relax, odpočinek, vypnout. Rybičky. Tak, Veselec. Mnohá rybička ušetří, protože my víme, že je karta Veselce. Víceméně na všech tarotových kartách si ten Veselec tak jako opravdu visí, nožičky ve tvaru čtyřky, takže rovnováha, balanc, odpočívá, rovná si páteř, protože my všichni víme, kdo cvičí, že prostě zůstat dlouhodobě, dlouhou dobu v předklonu, nebo kdo se umí zavěsit za nohy, nebo jako děti, když jsme viseli za zábradlí, za kolena, hlavou dolů, tak jsme si rovnali páteř. Tohle by se mělo dělat pořád, jo, má většina lidí jako sedí, hrbí se, jo, nebo leží. Ale přitom takový ten, aspoň se třeba opřít o zeď, kdo nevydrží balanc a zůstat co nejdéle předklonu, pardon, budu se napít, ty mé hlasivky. Takže ten předklon, takže ten Veselec vám teda říká, abyste se nejenom podívali na všechno z jiného úhlu, abyste přehodnotili to, co řešíte, abyste si narovnali páteř, protože od páteře vám vzniká spousta zdravotních problémů. Od krční páteře máte problémy s karpálama, bolí vás oči, a další věci, jo, a potom další bodíky na naší páteři nám ovlivňují potom chůzy, kyčle, nohy, chození, prostě tak, prostě ta páteř nás drží pohromadě, takže první, co mě prolítlo hlavou, je vyloženě
narovnat si páteř a zůstávat v předklonu, uvolnit se, anebo pokud máte možnost se opravdu někde fakt zavěsit na nějaký bradla nebo na to zábradlí, tak se prostě povězte a zůstaňte prostě chvíli viset, vzpomeňte si prostě na to dětství. Přesto všechno apeluju na všechny ryby z toho praktického důvodu a to, abyste teď tento týden nic nekupovali, do ničeho neinvestovali, protože jakmile se vyselec objeví, takže jakmile se vyselec někde objeví, tak je to prostě pro nás symbol toho, teď to nekupuj, počkej, možná se najde jiná nabídka, nebo bude to auto levnější, nebo vám někdo slevní, nebo budou akce příští týden, protože máte na něco zálusk, takže zase buďme praktičtí, takže vyselec říká, teď ne, počkej si až na ten další týden, jo, nebo třeba ke konci týdne, jo, protože i ten březen změní trošičku energie jako takový, protože se nám vlastně v pátek do března vstupujeme, takže milé rybičky, teď žádné aktivity, přehodnoťte, počkejte, nehádejte se, dejte něčemu šanci, zkuste se i zamyslet nad tím, jestli třeba chcete někde skončit, jestli si neventilujete vaše osobní problémy do práce, která by vám normálně fungovala a obráceně, jo? Takže přehodnoťte, milé rybičky, váš život doma, v sobě nebo i v práci. Pokud cokoliv investujete, počkejte na jinou nabídku nebo se poptejte ještě jiných lidí, jiných bankéřů, makléřů, jiných autobazarů, realitek, to je jedno, co řešíte, co kupujete. Počkejte si v konkrétních obchodech na nějaké nové slevy, protože prostě se to může týkat i nějakých nových botiček, že? A tak. A přehodnoťte situaci a zaměřte se na páteř. Jednoznačně kozorozy, že víme, že meče nám ukazují trošku ty dramatičtější nemoci, poustevník nám ukazuje duševní nemoci a vyselec nám ukazuje problémy prostě s páteří, když už se na to podíváme takto. Tak, jdeme na beránky. Takže beránku, tady máš kartu spravedlnosti. Takže beránek má tento týden šanci získat, co potřebuje, veškerý úřady, razítka. Spravedlnost je i odpověď, že tento týden něco dopadne, něco se vyřeší. Jestli to bude ve váš prospěch, to už ví, to už je jakože ve vesmíru, ale bude vyřešeno. Beránci, já vzhledem k vaší energii, k tomu prostě, jak to máte karmicky, berte to jako hotovou věc. Úplně samozřejmě, pokud by se to netýkalo nějakých jako hodně vážných věcí, tak berte prostě tu věc, která bude vyřešena, je opravdu jako vyřešenou a už do toho nepitvejte, nelezte. Uškodili byste si i vzhledem té energie, která se na nás valí v tom dobrém slova smyslu. Takže úřady, razítka, dokumenty, výhry, přijímačky, zkoušky, já nevím, co se všechno bude řešit v tomto týdnu, takže pro vás beránci je to naprosto plodný týden, co se týče lejster, razítek, výsledků zdravotních a toho, co prostě bude vyřešeno, jakkoliv, jo, jakkoliv vyřešeno. Tak, jdeme na bíky. Tak, bíčci, super, karta smrt, my víme, že nám neukazuje smrt fyzickou, ale ukazuje nám ukončení jedné životní etapy svým způsobem, nebo ani ne jedné životní etapy, ale ukončuje jednu uzavřenou situaci ve vašem životě, něco, co vás prostě sejřilo delší dobu, bude vyřešeno. Karta smrt je krásně popsaná, zde takový to konečně mu to docvaklo, nebo konečně jí to docvaklo, že už se do toho nemá hrabat, pitvat a má pokračovat dál. Je to i karta transformace, je to karta pochopení, takže i pokud se vám prostě něco podaří dokončit, tak si opravdu poděkujte, že jste to zvládli. Jo, takže smrt je prostě navíc, že jo, jednička, trojka, karta s číslem 13, dohromady číslo 4, takže jednička, ta připravenost, trojka, chuť do života a dohromady součet čísla 4, císař vítězství. Takže to, co tento týden, stejně jako beránci vlastně uzamřete, pokud třeba i teda beran s bíkem nějakým způsobem spolupracují nebo něco řeší, tak budou mít opravdu vyhráno, vyřešeno, doděláno. Pokud i třeba se od sebe odlučují beran s bíkem, tak bude taktéž vyřešeno, vyrovnáno a už bych se vůbec do toho necpala. Takže karta smrt je takové to bezbolestné uzavření, ukončení, děkuji ti a jede se dál. Je to i změna životního stylu. Blíženci. Tak, teď jsem to tady také otáčela.
Tak blíženci stejně jako vodnáři nohy hodí na stůl, protože desítka holí ukazuje vyčerpání, vyhoření, ztrátu energie, anebo možná takový ten pocit jako nemám pro co žít, nic zvláštního se neděje. Teď bych teda úplně nebrala tragicky tu desítku holí pro blížence, protože blíženci jsou diagnóza sama o sobě. Nevím, o čem mluvím, mám ascendenta blížencí, to už víte většina z vás, takže je to diagnóza sama o sobě. Takže desítka holí pro všechny blížence, nebo kdo máte ascendenta v blížencích, je, to ale hezký, teď mi to jako docvakává, takže se oprostit od zbytečností a prostě nějakou dobu nic neřešit a jen tak být. Zase jsme u tématu, kdy stále někdo něco hledá a já musím a ono to nejde a teď přichází tyhleti pepíci a teď přichází tyhlety blaženky a ono to pořád není takový a není makový a přichází tahle práce a po ní zase další práce nebo samý nabídky, kdy já nevím. Prosím, jakmile vám už vesmír posílá všechno nemastný a neslaný, tak prosím už nic nehledejte. Ono to má přijít třeba za rok. Jo, když si spočítáte své osobní roky, teď je zase na kurzu, jsme to řešili s několika lidmi od pátku do neděle, tak prostě se tam minimálně tři bytosti ukázaly, že prostě teď mají 2,5 roku, prostě pauzu, 2,5 roku, než do něčeho naskočí, než něco přijde. Prostě to tak je, jako máme srdíčko, který nám dělá buk, buk, jo, pracuje, odpočívá, pracuje, odpočívá. Tak i takhle my máme naše nejenom 9letý vibrace, každoroční vibrace, měsíční vibrace, tak prosím to respektovat, co je na tom, že prostě jen tak budete žít. Prostě chytat lelky, tam myslím, že Blanka, budeme chytat lelky, ano, budeme chytat lelky, proč ne, jo, takže je potřeba změnit přístup k životu, ta desítka holí je hon za něčím, co teď nechytíte, neulovíte, takže milí blíženci, relax, dolce far niente, klídek, pohoda, nebojte se, ani ne možná delegovat lidi, vy jste si toho sami nabrali, lidi na vás koukají trošku jak na ufona, takže prosím, jestli jim chcete dál předvádět nějaký divadýlko, můžete, ale milí blíženci, prostě klídek, pohoda, maňána. Jú? Tak, jdeme pro ráčky, vytáhnout kartičku, milí ráčci, tak, karta vůz, takže pro raky je tu symbol, ať už třeba někdo z ráčků pojede na jarní prázdniny, nebo ho čekají jarní prázdniny, začátek o víkendu, čeká ho tam cesta duchovní i fyzická, karta vůz je rozhodnutí, ale i třeba nákup jakéhokoliv dopravního prostředku od bruslí po auto nebo tank, já nevím, co si kdo z raků bude kupovat, každopádně je to cesta pochopení a taky, který ráček se rozhodl něčemu věnovat, studovat, jít za tím, může. Prostě vůz je posun vpřed, ať už ten v hlavě, nebo ten fyzický. Jo, takže prostě karta vůz, cesta dovolená, služební cesta, cesta na pohovor, cesta za někým, rande, pochopení, přečtení něčeho, co vás někam posune, přečtete si nějaký článek a wow, a už vím, co budu prostě příští měsíc dělat. Jo, takže pro raky neuvěřitelně pohyblivý, inspirativní týden. Tak, jdeme pro lvíčky vytáhnout kartu. Takže, milí lvy, máme tady kartu měsíce. Karta měsíce nebo luny, kdo chcete, jsme řešili, jak se to nazývá, ale prostě měsíc, luna, je to stejný. Takže luna nám ukazuje, že jsme na 100% na správné cestě. Luna ukazuje početí nebo těhotenství, prostě nebo porod, to je jedno, takže to je pro ty, kterých se to týká lvů a lvic. Takže luna, správná cesta, omlouvám se, luna ukazuje na 100% správnou cestu, tím, že ale víme, když měsíc svítí, tak my vidíme jenom to, na co svítí. Tam, kde se vytváří stín, tam se může skrývat ledacos. Takže v tento týden všichni lvi, bez výjimky, odhalí své příležitosti a nebo kde si něco posejřili. Každopádně lvíčci, teď nám tam strašně dlouho vycházela trojka mincí nebo prostě to, tak teď už jsme opravdu na té správné cestě, už nemusíme řešit, jestli tohle, nebo A, B, C, D, prostě jsme na správné cestě, to je v pořádku, ale budeme se učit i za pochodu. To je téma karty Luna,
učení za pochodu. Jsi na správné cestě, objevuješ a zároveň, jestli to bude pro tebe dobré, nebo je to pro tebe špatné. Nebo se dozvíte nějakou důležitou informaci, opět, jestli to bude aha, tady je příležitost, nebo aha, oni mě pomlouvají. Jo, beru to obrazně. Takže, milí lvi, správná cesta a učení za pochodu. Panenky. Tak, panenky, devítka mečů. Já si myslím, že možná asi tam bude, když vidím i třeba u těch bíků, co vám tady vycházelo, tak vy zemská znamení budete prožívat asi trošičku nějaký náročnější období pro to, abyste opravdu sami sebe zocelili. Devítka mečů je krutost, trápení, ale je to v tom dobrém, zase když se zaměříme na archandělský tarot a podobně, tak devítka mečů nám ukazuje čas, který si sami zvolíme pro čas truchlení. A zase je jedno, čeho se to bude týkat. Jestli nám nevyšly nějaký přijímačky, jestli nám teď nevyšly zdravotní testy, operace se nepovedla, s někým jste se pohádali, dali jste si s někým pauzu, s někým jste se rozešli, nebo vás někdo požádal o rozvod té ruku, ale prostě požádal někdo o rozvod, nebo prostě se blíží konec něco v práci. Prosím, je to váš čas, kdy si můžete dovolit truchlit, je to váš čas na vyventilování všech emocí, takže která panenka se dostane do situace, která není k smíchu a vy potřebujete čas pro sebe, ať už jako kozorozy, vodnáři, ať už uzavíráte něco jako bíci, je to v pořádku. Končí únor, začíná březen, mění se energie, je to v pořádku. Takže se prosím nebojte se, jak se říká, na den zamřít doma a prostě ho tam probrečet, pusťte si nějaký romanťák nebo prostě si zanadávejte, nebo si jděte někam zaboxovat nebo zastřílet, prostě jděte si prostě udělat nějakou aktivitu, zaběhat, zaližovat, jděte na nějakou krafmagu, to je jedno, a někde vyventilujte to, co se vám nepřihodí, ale to, s čím se budete muset vyrovnat, jo, vy to zvládnete. Já neznám panu, opravdu regulárně neznám, na který by bylo vidět, že něčím prošla, protože vy, pany, máte dar jakože projít prostě bitvou, sešlehaný, pořezaný, zmlácený a vy uděláte, volížete rány a jsem tady zpátky. Jo, a jste ready, to žádný jiný znamení neumí. A je fakt, že jako co znám všechny pany v mém životě, tak mají fakt takový ty životní koule. Jo, byly tam teda jakože dvě kdysi, ale ať už se zaměřím na přátele, na klienty, na rodinu, tak já prostě žasnu nad vaším talentem, jako přesně uzavřít se na chvíli do té temnoty, což je ale v pořádku, to zase jen tak někdo neumí. A pak prostě jako vyjdete jako hrdina a cože, ty jsi rozvedená, ty jsi, a jste prostě v pohodě. takže milé pany, prosím, čas pro vybití energie negativní. Váhy. Tak, váhy, krásný kolo štěstí, kolo osudu, milé váhy, váš život se dává do pohybu, jestli něco stagnovalo, něco vám nešlo, na něco jste čekali, tak tento týden se něco dozvíte, dostanete, najdete, vyhrajete a nebojte se to prosím přijmout. Tento týden, už je ráda, když já pořád koukám tady na ty čísla, na ty data, tak jsem sama z toho nadšená, takže milé váhy, vaše energie míru a toho, kdy se snažíte pořád, jako nechci říct něco, někoho zachraňovat, když se snažíte nastolit mír jakože u všech, tak teď je čas pro vás. Teď si nikoho nevšímejte, oni si asi vás ani všímat nebudou, protože když vidím teda všichni ostatní, co budou řešit, tak vy, milé váhy, tady máte čas oslav, protože kolo štěstí, kolo osudu, vesmír se točí ve váš prospěch s čímkoliv, co řešíte. Od toho, že scháníte nové boty, nový telefon, novou práci, lásku, já nevím, levnou dovolenou, nebo já nevím co, přihlásit se na nějaký kurz, já nevím, šití, je to jedno, prostě to tento týden přijde, milé váhy. Štíři. Tak, tak tohle bude fakt silnej týden. Štíři, karta svět. Tady to opravdu ukazuje uzavření jedné životní kapitoly. Ať už se to týká práce, vztahu, zdraví, karta svět definuje opravdu regulárně tečku v něčem ve vašem životě. Je to důležitá věc, ta tečka nejde vzít zpátky, nejde vygumovat, takže milí štíři, tečka, ukončení čehokoliv,
tento týden od studia, po zdravotní komplikace, po cokoliv, prostě tečka, práce, vztahy, já nevím, je tam tečka. To je jedna věc, milí štíři. Další věc je, že karta svět vám ukazuje něco světového v tom pravém slova smyslu. Spolupráce se zahraniční firmou, lidi ze zahraničí, zahraniční dovolená, studium v zahraničí, bydlení v zahraničí. Pokud se nějaký štír nebo štírka nebo štíře rozhoduje, že tam bude studovat, bydlet, je to v pořádku. Karta svět opravdu ukazuje zahraničí, takže buď definitivní tečka v čemkoliv, anebo zahraničí jako takové, ať už s ohledem práce, zahraniční výrobky, zahraniční spolupráce, přátelství ze zahraničí, studium v zahraničí, cesta, stáž, cokoliv, je to tady. Tento týden to budete, milí štíři, řešit s kartou svět. Tak, jdeme na střelce. Tak, střelci zlatí, wow, karta síla, krásná ohnivá karta i k vašemu ohnivému elementu. Karta síla ukazuje, že nemáte dělat z komára velblouda. Vy všichni, kdo už s tarotem pracujete, víte, že tahle karta ukazuje, že se před vás objeví výzva nebo něco, na co jste se delší dobu připravovali a možná už začínáte nafukovat ty scénáře, nafukovat tu bublinu v hlavě a to nepůjde a to by asi nevyšlo a to bude drahý a bla, bla, bla. A takový to, co dělá spíš jako většina žen, tak vy střelci všeobecně, muži, ženy, prosím, nenafukujte tu bublinu, jděte tu věc řešit za tepla, ať se to týká čehokoliv, protože zjistíte, že naopak všichni, jo, to je dobrý nápad, nebo jo, proč si už nepřišel před týdnem nebo před měsícem. Takže prosím, karta síla je odvaha a síla a kuráž v tom pravém slova smyslu, jak to tady máte. Tudíž něco bude před vás postaveno, vyřešíte to. Může se to týkat, že budete svědkem nějakých nepříjemností, kdy budete muset i vaší sílu, byť i třeba fyzickou, využít, ale je tam opravdu ta kuráž, něco, před čím třeba teď uhýbáte, utíkáte, vyhýbáte se, tak vám zbytečně utíká jakási příležitost. Takže karta síla je řešení věcí teď hned, tak jak vás to napadlo, nebo tak, jak už si vytváříte scénáře a máte z toho pomalu žaludeční vředy, tak uvidíte, že až to řeknete, že ten strach z toho lva, který vás nejde sežrat, ale šel za vámi, protože měl trn v patce, takže tu ten trn potřeba vytáhnout a bude tím pádem budete přátelé, tak to je poselství této karty. Takže já vás všechny moc a moc zdravím. Ještě jednou přeji vám krásný týden. Uf, tohle byly hodně, hodně silné karty pro každý znamení teda. Většinou se tam občas ukáže nějaké odlehčení, ale tady až na pár znamení, teda teď tady budou dosti zajímavé lekce, ale ten týden, který nás bude díky té numerologické energii i prostě těm číslům obklopovat, tak to bude všechno lehce zvládnutelné. Mějte se krásně.